Takže stane postavený. Parádičky. Jo, asi 7 hodin ráno. 4 hodiny poté. Bombička. Tady je návod k použití. Tam nemáš kouřit. Ale je to ve francouzštině a... Ale, parádička. Bezpečnost při stanování, dodržujte tato pravidla. Neumístujte tělesa na vaření, topení či osvětlení. Dodržujte bezpečný pokyn tímto těles. Dbejte na to, aby východ ze stanu byl volně průchozí bez překážek předmětu. My tam máme auto, vole. Takže pojď, složíme ten stan, musíme jít domů. No, tak. Takže. 4 hodiny poté. Takže my co? Teďka velmi spacák, deky. Dáme si cigaretu. Ne, dáme tam deky, cigaretu a spacák a pojď spát. Jo? Dobrý. Počkej. Je to stan pro 2, takže děvčata, nemusíte mít starost. A nekolikovali jsme ho, takže jestli tam nalehneme a zvedne se vítr, tak jsme bez stanu. Jestli zafouká více, tak možná se probudíme někde tamhle někde. Já tady mám spací. Tam někde v dálce. Tady mám spací. A tady mám pytel. V dálce někde. Počkej, oni neřekli, jak se rodíme to. Aha. Další problém nastal, že Pavel nemůže rozložit spacák. Počkej, to nemá zít. Tak to bude nějaký... To vykouříme. To je hezký cigáro. Počkej. Nahoře máš ty vole tady. Aha. No jasně, to známe. To já mám tyhle spacáky, já znám. Ty říkáš, že spíš vole spacáku, ne? No, já běžně. Občas si v obýváku. Ve spacáku. Hele. Ty krava, jak se taková velká věc vejde do takový malý věci. No to je hustý. Tak to je výborný, já miluji stanování. Ale teď ho vyndám já, jo. Vyndej ho, ty vole, já se z toho počurám. Počkej, ty. Počkej, jak taková velká věc vejde do takový malý věci. Já to samý. Fakt jo. Já ho nemůžu vyndat. To vyndal, ne? To nevzal jsem se stan, vole, mi se spacáku. Počkej, ty máš stan na 1,20 m dětí, ty vole. Ne, byl spacák. To je dětský, ale. Ne, mám spacák. To je minus 20, ty vole. Tohle je minus 20, jo. No. No. To je i s kuklou, hele. A ty jsi objednal zimu. To je spodek, vole. I s kuklou. Osvěšek je tady. A je to smraďok na nohy. Tady, vidíš to? Hezky. No i s čepicí. Včera jdeme spát, dobrou noc.